Takže já vás vítám v dalším videu a dneska tady máme další aktualizace. Máme středu, což znamená jenom jediné a jsou to aktualizace. Upřímně, já jsem nechtěla tyhle aktualizace natáčet, protože mě osobně přijdou takový... Nechci říct, že nezajímavý, ale pro to video nevím, jestli je to úplně pravý ořechový. Takže jsem ho ráno nenatáčela, když jsem měla čas. A co jsem se tak koukala, tak všichni to nějak natáčeli, takže jsem si řekla, že se teda aspoň nějak tak přidám na ty moje názory a tak. A já jsem si to osobně ještě teda neprocházela, ani ty videa jsem nějak nedokoukávala. To byly ty čísla. Jsem trošku retard, ale byly tam ty čísla u těch přepravníků. Já nevím, když tak dejte vědět. A chci se podívat do Greendalu. A do tady, kde byly wildi, protože se to řekněme spojí se mnou, tak chci vidět, jak to tam teď vypadá. Každopádně je teda přidělaný celý Harvest Countries, co jsem neřekla, protože jsem retard. Zdravím tady, jak se jmenuje slečna Siri, oh my god, tak krásný jméno, ahoj Siri. Tak, zamáváme Siri. A budeme se to teda projít. Tady ten quest, co je tady, tak si myslím, že to je od minulých aktualizací, které jsem natáčela, protože... já jsem v tu chvíli byla po koncertě Billie Eilish a strašně jsem byla přehypená, ale ne úplně, nechtěla jsem to, prostě já nevím, nějak jsem neměla úplně chuť na video, ale potřebovala jsem si o tom pokecat, takže místo videa jsem udělala koncert, kde jsem o tom mluvila. Takže to se omlouvám, třeba na streamu bychom ty questy mohli udělat stejně jako ty questy, co mám tadyhle. Ty už tady mám strašně dlouho, takže bychom se mohli u toho pokecat a udělat ty questy, anebo třeba nějaký kecací video a u toho právě dělat ty questy. Nicméně, co jsem ještě četla, tak na stránkách je nějaký quest, že s tím závodem je to teď, myslím si, jestli jsem to pochopila správně, tak myslím si, že je to na Syndra se jmenuje. Takže by to mělo být teď ten závod na ní. Ale nejsem si úplně jistá, já myslím, že ho teď tady ani nemám, nebo já to tady mám vypnutý, asi tady ty, jo. Takže tak asi tam možná pořád není, protože já nemám udělané ty questy. Nicméně mělo by to být teda už ne na Jamesovi, protože nějaký ten ministr něčeho tečko, nebo co to je, jsem ty questy fakt nedělala. A pojďme se rovnou teda vrhnout už na to. Hele Míňa, ahoj Míňo. Oh Siri, don't cry, please, girl. Girl. Tak, dobrý. Každopádně jdeme už rovnou na to, já jsem mám tady Siri. A já takže koukám klasika, budou upravený ty kameny, což se mi hodně líbí, že teda na těch kamenách je tady ta, řekněme ten mech, asi bych to označila, a vypadá to dost dobře. Nový ty stromy, ty jsou v podstatě teďkom všude, koukám, že budovy nejsou změněný, což si myslím, že je škoda. Upřímně nikdo jako tady ty aktualizace nečekal, co jsem si tak všimla, připadalo mi, že je to takový jako boom najednou z ničeho nic. Že to nebylo úplně očekávaný, takže asi ne každý má nahrávky z minulého Harvest Countries. Oh, to se mi líbí, jak je tady to vysoký, to nebylo. To je to cute, ale mě zajímá strašně ten Greendale. Takže půjdeme rovnou tam. Tak já jsem se na natáčení tady vypla větrák a už umírám během 2 minut asi. A koukám, že mapa změněná není, což nevím, jestli plánuju změnit nebo ne. Každopádně ano, je tady pořád tady ten průchod, mně se tak ten průchod strašně vždycky líbil a teďka tady byla ta mlha. A jej, to vypadá, že je to strašně holý, ten les teďkon na první dojem. O, kam si to budou. Ty skály tady vypadají dobře. Musím říct, že asi vypadají o něco líp než někde v těch ostatních jako míst. Hlavně to asi možná zlepšuje ten mech o něco, když zase to taky namalovaný. No nevím, působí to na mě trošičku jako líp, než je to jinde. Menší mlha tady je, ale není taká masivní. Teď ty kamínky jsou tady pěkný. Já se to vypadá dost dobře. Nový zvuky. Ten keřík, ježiš, ten keřík je krásný. To ani nevím, jestli je jinde po mapě. To vypadá moc hezky. Tak to se mi líbí. Že jsou tady, říká se tam pestíky? Já se to nepamatuju, mě fakt přírodopis nešel, takže se omlouvám, jestli to říkám špatně. Tak to se mi strašně líbí, že to vyčuhuje, to je moc krásný. Z dálky to vypadá moc pěkně. Tady to sluníčko, zase klasika, hele, tady ten strom se mi líbí, ten je takový jako, že z ničeho nic je tady takový jiný, to se mi hodně líbí, ta brníza tady, jazyky, to je moc pěkný, akorát mi přijde, že je tady strašně teda mín stromů, což asi na projíždění je to lepší, ale není to tak hustý ten les, nebo takhle už to vypadá hustě, takhle už to vypadá, že je tady dost stromů, a některý ty části mi přijdu taky jako holý,
Jako není to špatný, ale možná těch víc stromů by se tady hodilo, nebo aspoň mě osobně by se to líbilo, protože Greendale byl vždycky takový ten temný les a teď to tady vypadá strašně jako pohádkově. A tady je to třeba takový prázdný. Tak pro mě je to taková asi škoda. Já jsem si říkala, že tady má být hodně stromů, že to má být prostě taký hustý. Já nevím, jestli tady mám klíč od stromku, mám. A jestli, ježiš, tady běhají veverky, ahoj. Já nevím, kde je teďkon ten strom s tím... O, tady je nově další. To tady nebylo, nebo bylo? Já samozřejmě se zase nevypla Discord, klasika. A já nevím, kde teďkon byl ten dům na stromě. A já nevím, jestli ho najdu a jestli tady pořád je, ale asi jo. Když tam máme ten klíček, jenže já nemůžu najít kde. Takže já to zkusím střihnout a zkusím to proběhnout a najít tady ten dům na stromě. S tím, že vypnu Discord ještě, tak vydržte. Já jsem fakt trdlo, tak to nemůžu nikdy najít, takže se strašně moc omlouvám, ale tam se asi nepodíváme. Protože jsem prostě trdlo. No, tady to tady zůstalo, to je dobře, že tady zůstalo vlastně stejné to postavení. Tady jsou ty klády. Já, to vypadá pořád dobře. Dívím se to, že se to teda jako fyzicky, že to takhle drží. Kamínky, pořád stejný, ano, dobrý. Tak to tady nechali. Dobře, tak ten Greendale je graficky fakt hezky zpracovaný. To zíčka, ty zíčka se mi taky moc líbí. Jo, tady je i ten race pořád, že? Ty klády možná teď vypadají dost teda líp. Má to takovou lepší atmosféru, teď se spadla, to taky vypadá dobře. A líbí se mi tady ty detaily, že máte pro... Ježiš, auto. Že tady máte prorostlý ty kořeny s těma lístkama. To vypadá moc dobře. A to by Greendale asi bylo úplně... Well... Každý máme svoje chyby. To opraví, nevadí. Tohle upravili, že? Nebo mi to připadá, tady nebylo takový, nebo bylo? Ne, je to upravený podle mě. Akorát, ježiš, to je škoda, že je to placatý. To je škoda. Kdyby to bylo jakoby 3D, ty hrozný, tak by to vypadalo dost líp teda. Ale aspoň to není taky suchý, je to teda taky zajímavější, když na tohle. Teď koukám, že je dost pěkně vidět tohle, což nevím, jestli bylo předtím. Pardon, někdo mi přišel domů, tak jsem to musela zastavit. Jsou teda odlišení, což byly i předtím, což jsem ráda, že to zachovali, že je to tady trošičku jiný. Každopádně nevím, jestli se mi sem hodí. Čau, mámo. Už mi někdo přišel domů, jej. Tak teď je dobře vidět. To si nepamatuju, že by bylo takhle předtím vidět, ale já jsem nevšímalý člověk, takže je možný, že jsem si toho nevšimla. A tady to je taky, ty domy jdou taky líp vidět. Všechno jde nějak tak líp vidět. A tady mě zase připadá... No, tady jsem zvědavá na mlhu, jak teď kontra vypadá. Teď tady jde pěkně vidět, že tam těžejí. Tadyhle. Zatím, když se podíváte. Všechno je najednou nějak líp vidět, nebo mi to prostě jenom připadá. Taky to, když vedle je most a Natka skočí přes vodu, aby nemusela přes most. Upřímně nevím, jestli tady ta budova je přidělená nebo ne, protože má na sobě taky ten mech, ale jestli přidělená, tak vypadá dobře a jestli ne, tak jsem nevšimla jako vždycky. Strašně se mi líbí tady ty stromy s tím mechem a jak je na tom ta houbička. Ježíš, to je krásný. Už se pro mě jedou. Já to nevím, jestli bylo takhle přesně hodně jako vidět. Asi i bylo. Koukám, že to bude pořád zavřený. Tam taky oni vždycky připraví na sesku nějaký věci, které pak nedodělají. No, mám také pocit vždycky, no my máme pocit, že se to týká nějakých questů, což asi i bude, ale vždycky jako to trvá, než my se tam dostaneme, než zjistíme, proč to tady je a tak. A je to škoda. Pana bylo taky takový velký boom. A já jsem tady čekala strašně moc questů a to, že vím, že tady jako moc questů nebylo, zcela upřímně. Na to jaká velká, tyky. Ježiš Maria, ty kytičky jsou fakt krásný, ale... to nebylo takhle zarostlý, to vím určitě. To je schválně, ale vypadá to dost dobře. Vypadá to hodně dobře. Takže jsem čekala, že tady bude víc questů, nicméně to se bohužel nestalo, což je škoda. Tak upravili, koukám ty skály. Taky vypadá dost dobře. Ano, chci dolů, tak to přiží. Jo, super, tak to bylo v plánu.
tohle vypadá dobře, hodně dobře, ta cesta. Tohle do nějakého MV nebo příběhu, tohle musí vypadat sakra dobře. A koukám, že ta mlha tady je pořád stejná a nějak úplně velkou změnu tady nevidím. Možná nějak ty stromy a tak, ale jinak... No. Ještě zajímavá by mohla být taková ta džuzna, co máte pod tou hvězdárnou, takže tam určitě doporučuji si jich podívat. Já tam úplně běhat nechci, protože by to bylo na 300 let. Takže tak, já už asi nebudu ani koukat na tu arénu tady a půjdeme se podívat na Wildy. By the way, dneska se mi zase povedlo zaplatit přepravní k srdce, takže jsem velmi šikovný člověk. Takhle se tam asi nedostanu. Dobře, půjdeme cestou, kudy jsme asi měli jít. Zatím úplně rapidní změnu nevidím, kromě teda té trávy, tady toho kamene. A ono, já nevím, jestli tady něco přidali, nebo to bude úplně jakoby stejný, akorát s jinou tou texturou. Jsou tady nový keříky. Maminky tu zůstaly, to je dobře. Jestli tam schválně zůstal náš oblíbený kámen. Může mít člověk oblíbený kámen? No, teď už asi jo. A, tady je i ten kruh. S tím kruhem taky pořádně ještě nic nebylo, jestli si dobře pamatuju. Ale my jsme ho využívali ve Wildech a v příbězích a tak. Tady ty skalky, takže to je pořád stejný. Ten polorozpadlej strom by mě taky zajímal. No, tak to je pořád stejný. A potom ten strom ještě s těma, s tou mlhou tam dole bychom se mohli podívat, to by mohlo být taky dost zajímavý. To, ale jakože je to dost velký kus. A na to, že teda ty jsou pořád stejný. Na to, že to podle mě upraví, až teprve se to bude týkat nějakých těch questů. Já jsem přímě myslela, že tohle je vchod do Pandory první. A na to, že teda Sesko si bere hodně dovolenou a nejsou tam úplně, nemůžu se věnovat těm aktulkám a tak, tak jako udělali dost velký teda boom. A že z ničeho nic vydali prostě rework celý oblasti. Takže to jako docela smekám. Ale upřímně, já jsem dneska čekala Andely, protože si chci nějakého koupit už. Takže smůla nad koho. Až nový Harvest Countries. Ale mělo by to i příští týden. Už to psali na stránkách, že jsou rádi, že se vám teda jako, že za nám Andelové líbí a že příští týden jich bude víc. Tak doufám, že budou nějak barevně trošičku líp, vystínovaný třeba nebo tak. Protože mě ty barvy trošku zklamaly a mně se ten kůň strašně líbí, ale nevím, jakou barvu si mám vybrat. Takže uvidíme. A koukám, že ten vypadá úplně stejně. Ty houbičky jsou předělaný, ale ten je úplně stejný. Stejně jako ty kameny. Takže to teď zase vyčnívá graficky. Ach jo, to je škoda. Schrnutí teda, líbí se mi to, není to špatný, čekala jsem Andelej spíš. A byl to teda fakt jako velký boom za mě, že teda přidali předělaný celý oblasti. Ale pro mě tohle to jako... Já nevím, že ten nový styl... Nevím, jestli se mi líbí nebo nelíbí. Každopádně ten starší na mě působil asi líp. Ale tady to taky není špatný. O, tady jak je to taky předělaný, to je hrozně hezký. Takže jo, asi ty kytky se mi líbí a tak, akorát ty skály mi tak nějak jako vyčnívají, že jsou takový zvláštní, nevím. Teďkon už ty koně aspoň do toho teda zapadají líp, kromě těch starších, tak ty se teďkon třeba tamhle Andel co jako vyčnívá z celých ty grafiky, ale tak... Teci, já nechci, aby odstranili starý Andely, protože mám strašně moc ráda, takže na ty mi nešahíte. A já bych byla ráda, kdybyste napsali váš názor. Mně teda osobně by se líbilo asi víc, kdyby Green Deal byl víc zalesněný a víc takový temnější, teď je to takový veselý místo, mi to spíš připadá na nějakou pěknou projížďku a předtím to tak nebylo. Takže to asi jediné, co mě jako na tom vadí, a jinak to vlastně je to prostě trošku upravený a tak, ale no, co nám teda zbývá, tak je Dino a Peninsula předělat, jestli budou chtít vůbec předělat Peninsulu. A to bude asi všechno a pak podle mě by se mohla začít už konečně nějaká nová oblast, třeba Ashland, o kterém se mluví strašně dlouho, anebo pokračování, ježiš, jak se to jmenuje, Mistfall, tady tam jsem ani, no, což by mělo být někde tam nebo tak. Já jsem viděla celou mapu, která je jako celý ostrov. Každopádně už to bude stačit, protože už to bude asi podle mě dost dlouhý to video. Zkusím to sestříhat, já se tady sama odloučím, děkuju, že jste se na tohle dívali a zatím čus!